Zdraví vás Ben Ludy a Amazon SK. Čau, dneska si v tomhletom díle ukážeme, jaký jsou tu superový warp doly. IPčko serveru bude hnedka pod videem. Dobře, takže asi víc už nepotřebujete vědět. Máme problém. Na tom krupčí je nivný dotek. Taky jsem to už zjistil. Tím pádem nebudeme těžit diamanty. Na začátku, hned jak se tady přihlásíte poprvé, tak dostanete alilo věci. Měli byste, pokud to majitel nezměnil. A my jsme je dostali. No a je to obyčejný server Eurobox, mě to chodí doprava. No a warp doly tady vytvářel Amazon SK. A majitel. Ano. Já jsem tady vytvářel něco jiného. Já jsem tady dával všechny ty pluginy, když děláte tohle. A hrajem tu jsme tady OPčka, kromě Amazona SK, tomu teď vzal OP majitel. No a těžíme uhlí. Já dřevo. A já těžím uhlí. Jo, a ještě se omlouvám moc za ty lagy, ty jsou vždycky. Když natáčíte. Asi jdu tě. Nejsou. Já takové lagy nemám. Protože nenatáčím. Ty tu nedal dřevo. No dal. Hej, tak vem dřevo a písek. Však ho těžím celou dobu. Tak? No. Ale v příštím díle si ukážeme přírodu a takový. No. Pak v tomto díle si postavíme barák, rozjedeme kariéru v survivalu a příště, kdybyste nechtěli jít do warp dolu a chtěli byste si všechno hledat sami, tak to máte warp hra. Tak anebo warp příroda a tam si všechno můžete natěžit vlastně a to ukážem, jak to můžete udělat. Star meze, já není ono. Na co jsem dal? Není v pravidle, že musíme těžit v horstvách? Ne, není. Tady v dolech pravidla nejsou a doplňuju to já. Takže mě to je úplně někde, víš? Mně to nevadí. Já jsem zčervenal. Sorry, já jsem tě asi zabil. No, tak na věci. Můžeš dávat věci, ano. To si hlásí správně. Ne, počkej, ještě ano. Mám 31 stav. Já tě lituju. Hej, ale nebouchej do mě, hazej věci. Já nemám tvoje věci. Sorry. Musíš si jej. Nemám, já mám jenom ty svoje. Tak asi. Promiňte lidi, ale milý náš kamarád Amazon SK, my jsme ty věci. No a tohleto video nemůže trvat moc dlouho, protože mám tak trošku blbej počítač teďka. Jak vidíte, nemůžu ani chodit už. Kolika se bude trvat? Pak to může začít tím druhým programem. Však jo, ale to bude trošku tak na nic. Proč? Já se na to kouknu na YouTube. Klidně. Ty doly jsem vytěžil tak já. No, takže jdem si postavit už barák. Všechno těžím stále znova, takže hele, já mám dřevo a to
Já ti tak dám. Já už jdu Warp hra najít místo nějaký, jo? OK, tak a ty co máš písek nebo ne, co? Protože jako kok tam. Ne. Tak já už najít půlku místo. Už mám 400, takže to pohám. Hele, já mám lagy. Co? To máš docela nízké, je dole. Já vím. Ale pro jednoho to stačí. Hej, za majitele někdo hraje, nebo co? Že k tomu tak nadává? Jo, určitě se můžete kouknout, že majitel to zase to není tak hodně pecka, ale je dobrý. Určitě musíme říct, že je dobrý. Je dobrý. Je hodný. Je hodnej a udělal tak hezký věci a ta jeho socha je tak pěkná, až na to, že ji nestavěl on. Ano, takže tohle, jestli uvidí, tak máme Banoba 2, takže jako, ale to nedá, to ještě nebude, reklama na tady ten server. Jo, až budeme točit, jak už jste slyšeli, reklamu na tento server. Aha. Protože majitel si to přeje. Už je na Warp příroda? Ne, dej Warp hra. A dej Please Den. Ne, musí se nechat noc. Co Proč? majitel to říká? Ona asi nebyla noc hodně dlouho. Protože pořadu nikdo dá. Hele, já mám lagy, tak tohle to za chvilku fakt budeme ukončovat a barák si asi postavíme v příštím díle, jo? Ten bude kdy? Hnedka po tomhle, co to dám na YouTubeko. A to bude kdy? To bude ještě dneska možná. Ne, takže loučí se s váma Bandludy a Amazon SK. Tak čau a v příštím díle. Ahoj.